Ještě než začne videjko, nahoď odběr, protože víc než 64% z vás nemá odběr a je to obrovská škoda. Mě to podpoří, je to zadarmo a vy uvidíte videjka jako první. Takže let's go, hoď tam odběr. Ahoj, rozhodla jsem se natočit tohle videjko, protože myslím, že to může být dost zajímavý a chtěla bych se první omluvit, že delší dobu nebyly videjka a asi ani ještě moc nebudou, protože si momentálně procházím hodně těžkým obdobím pro mě. Nechci rozebírat, co se děje v mém osobním životě, neumím se svěřovat a ani nechci, ale musím vám říct, že je to pro mě hodně těžký období momentálně ještě teď, kdy se do toho přidaly další a další věci, které absolutně upřímně nezvládám, ale věřte mi, že čas to spraví a jsem moc ráda za ty zprávy, co mi posíláte. Vážím si toho moc a rozhodla jsem se vás vzít dneska na vlog do IKEA, protože jsem si řekla, že se svým životem chci něco dělat a chci si tam nakoupit nějaké potřebné věci a motivační věci do toho, abych našla svoje vlastní bydlení. Takže asi to už nebudu obkecávat a můžeme se vrhnout na vlogíček, maybe. A jestli vám přijde, že se budu malo usmívat, tak se omlouvám, neumím se přetvařovat, ale budu se pokud vám snažit. Zatím se mějte krásně. Tak já momentálně už jsem na cestě za kamarádkou, kterou vyzvednu a jede se mnou. Mám tam hlavně u ní auto, takže nás teď čeká asi 15-20 minut cesty za ní. Beru auto a jedem do IKEA, na to se moc těším a jo, zapatlený zrcadla jsou klasicky v našem výtahu, takže tak. Tak už jsem tady v mém mazlíkovi, mega se těším, až se zase zařídím po dlouhé době. Každopádně teď čekám na kamarádku, až přijde, měla by tady být asi za 5 minut. Naberu ji a jedeme do IKEA a mega se na to těším, protože já jsem tam byla relativně nedávno. Jenomže to bylo v takovém spěchu, že jsem nestihla absolutně nic. Takže potřebuju povlečení, potřebuju prostěradlo, potřebuju toho dost, nebo nepotřebuju, ale chci. A znáte to. Znáte to, radši utrácíte prostě, když máte špatnou náladu, znáte to, prostě to znáte jenom, takže... A lidi na mě tady prostě koukají, že tu držím kameru v autě a mluvím do ní, takže už budu končit a ozvu se vám, až tady bude kamarádka, kterou můžete znát zatím z videí, jako bylo tohle třeba, takže... Takže jo, takže se uvidíme za chvilku. No, jinak, už jsme tady, míříme do IKEA, jdem nakupovat hlouposti a jdem na koule. Už nám hlouposti, já ty věci potřebuju. Já ne, ale musím nakoupit pro radost, aby se mi zlepšila nálada. A koule jsou tam, ne? Jo. Tak jdem tam za kuličkama. Dobrý den. Jo, jsme tady, dobrý den, nikdo tady není, tak tady jsou fronty jako prase, takže se jdem napapat, úplně se na to těším. Miluju tyhle kuličky. Vím, že to je určitě shit, ale je to dobrý shit. Čependulka. Popáme. A mega se těším. A to je po třech dnech moje normální jídlo. Takže... To nemůže být shit, to je švédský. To bude kvalita. Kvalitka, švédská kvalita. Kvalitka. Ale koupím si dům, přemýšlím si, jak koupím dům. Po pořádných koulích se musíme natáhnout do postele, takže teď ke mně mám nový bývá. Takže... Tak tohle potřebuji. Tak už jsme tady a už začíná hon na poklady. Tohle potřebujete k životu, těsnící misky. Co se dává, jak tady budeme dlouho? Začínáme, přesně vám to řeknu. Hele, do hodiny jsme... 16.17 začínáme, jo, takže... Jsem zvědavá, se vám ozvu, jak vylezem, tak pak vám to ukážu. Jdu si tu pro jednu věc, to je povlečení. Jestli odejdu bez povlečení, tak na to budu fakt naštvaná. Odejdu s kytkou. Kytku bych potřebovala. Nějakýho kamaráda bych totiž potřebovala. Potřebuju kamarády, tak si koupím kytku. Stejně mi chcípne. Jako všechno. Ženský nejvíc nakupují hrnky. Jakože hrnky, tak tady strávíme nejvíc času, protože hrnek potřebuje každý vždycky. Že? Já mám zákaz. Já ne, takže já si vyberu 55 hrnků a osvůsobám. Mám tady tu super věc na kafe, kterou jsem chytila fakt strašně dlouho a vždycky stála milion peněz. Teď stojí 30 korun. Takže, až do kušiku. Sítko. Na to. Na koření do kuchy. No tak už ho máš. No to nevím, ale počkej. Já vypadám, já jsem od kadeřníka, vypadám, jak kdybych to měla úplně... Thank you.
Jdem hledat sítko na koření. Tak, co jsi vybrala? Tyhle polštáře máme s těma šedejma. Ano. Teď nevím, hladím. Počkej. Ten kytičkový k tomu hezký, no? Je, jo. Mm-hmm. Jo. No, ale dívej, tenhle je taky k tomu hezký. Není tak výrazný jak ten bílej, ten je takový jako hezký. Ale já mám ještě šedej a k tomu to je výrazný. Já mám šedý, šedý, zelený, zelený. Víš, že tvůj přítel je designér, že tě zabije, když to nebude ladit. Není tady. Ale uvidí to doma, bude s tím žít. To jo, to jo. Kámo, já nevím, ale asi tady to jsou. Jo, to samé jako k tomu, a i k tomu šedýmu se mi to víc hodí. Napište do komentářů, co se vám líbí jako víc vám, ale to už bude jedno, my už se stejně koupíme. Nevím, to mi přijde prostě... Jako nechám to na tobě samozřejmě. Mě vadí, že to není růžový, že to taky nerunkový. To je jak když člověk řekne, není to bílý, to je sloní kost, ale je to furt bílý. Já jsem žena, která absolutně nerozlišuje modrou a jinou modrou, nebo červenou a jinou červenou. Vidím prostě červenou, červenou a nějakou cihlovou, rakitníkovou, hořticovou, prostě to žlutý, to žlutý. Myslím, že to u mě, pro mě tak bude horor, utrpení, ale já jsem to nechtěla i dobrovolně, já jsem se chtěla zlepšit náladu. A ten mám ucpanou vstý, tady jako se nepojedu. Tak co jsi zvolila? Nevím, ještě mám další. Ale tohle tak je. Takhle jako kytící malý. Tohle, mám ráda ty proužky. Mhm. No dilema. Ti zase líbí. Vlaky na ergonomický polštáře. Jo, jinak vybrali jsme teda tyhle, jo? Pro jistotu. Aby jsme jako věděli. A teď tady musíme najít nějaký pěkný polečení, to bude jenom pro mě, takže černý. Tak už jsme se úspěšně posunuli do další fáze, to jsou světýlka. Světýlka to je jako zlost, jako to bych tady mohla být do nekonečna ve světýlkách, takže hele, na koších zatím vypadá takhle obsáhle, je tam toho dost podle mě, takže vám pak to... A je to společný, jo. Takže vám pak z toho ukážu, co jsem si koupila já. To společný a ty platí, že jsi říkala? Jasně, tak já jsem ten youtuber, který je strašně aktivní na tom YouTube. Však ty bereš miliony. Dva. Já bych potřebovala nějakou dekoraci bych potřebovala, pak jakože toto je dekorace. Ty co se postavím na stůl a budu tam stát rok, to. To je na lustr, ne? To nevadí, ale můžeš to mít jako dekorace. A kam to dám? Na stůl? Budeš to tam mít jako dekorace? Jo. Nebo ji vybíráme. To je Future 2023. Omlouvám se, že točím tak debilně, ale jsem si nevzala tu držáčku na to a... Jsi se jo, přesně. A tak máš menší, hele. No, tak to je nejvíc roztomilý třeba. Tak to potřebuju. Vůbec to není na světlo. Ne, ale koukej tady, ježišmarja, tady bych si nějakou super fotku. To by se to. Tak to má doma třeba moje babička. Přicházíme do další sekce žen a to je prosím pěkně svíčky. Když si řekneš, odnesu si jednu a pak si jich odnášíš 10, tak je to špatný. Ale většinou to tak mají třeba chlapi v klubu, že si řeknou, že si odnesou jednu a pak to zkouší na 10, a... ale to nic, to jsem nepatří. Hlavně to není případ mýho života, ano, aby jako bylo jasné. To byl jenom příklad. Ukázka. Co to je? Jo, já jsem taková světluška. A to je protože proto je však černá. No, no ne asi. Vyjou jak na mě. Vyjou jak na mě. Hej, ale já se vám četa musím k něčemu přiznat. Já celý život říkám, už si nekoupím nic černýho, ale začnu nosit barevný. Pak si koupím jednu mikinu, která je tyrkysová. A stejně měla si jednou. Já jsem ji jednou. A nenosím ji, takže na tom je ten problém. Nevím. Fakt nevím, ale... Snažím se s tím něco dělat, ale opravdu to nejde. Tady toto smrdí jak krp. Takhle smrdí krp. Řekl, já nevím, my jsme neměli nikdy doma krp, já nevím, jak smrdí.
čuchávám na všechny svíčky. Svíčka mi zatím nevoní. Mě vonila ta na začátku, taková dortová byla. Co to je, kámo? To se zbytí. Fejka, no jasný, fejkuje. Jo, protože tohle kytku potřebuju domů. To vystihuje můj život. Tak jsem říkal, ty kytce fejka. Těch tady? Tady ještě větší fejka. Tady ještě větší fejka. Zapad za vendy, vybírá kytku. Vybírá hezkou monstru, který buď je. Potenciální si budeme odkládat sem, ty hlídá, že by mě nikdo se. To je hezký potenciální herce, ale má nějaký překroucený den. Jsou všechny. A co tady ty nahoře, ty má jakoby vzduchu nepřídaných? Ale kdyby se zajímalo, v neděli má se letý Křehoř. Našla? Ne. Tak jsem tam toho přetočenýho chudáka. Hm. Máme hotovo. Šťastná, že mám kytku. Já mám hotovo. Mám utracen další peníze, ale určitě bude happy. Ale to se ho zpěšně. Jo, a pamatuješ si, kde parkujem? Jo, a kde parkujem? Takže ale jakože vůbec. Kousek u vchodu jsme byli, takže musíme najít tady, vchod. Ale třeba několik vchodů, víš? No. Nevím, jdem hledat auto. Ahoj, už jsem z tohohle vlogísku doma, takže se mega těším a chci ukázat, co jsem se nakoupila. Neptejte se mě, proč to mám v bílé tašce, protože si nechci kupovat IKEA tašku, pokaždé, když tam jdu. A pokaždé, když tam jdu znova, tak si ji zapomenu. Takže mě kamarádka půjčila svoji super bílé tašku. Ukážu vám, co jsem si koupila. Vůbec jsem si nekoupila to, co jsem chtěla. Chtěla jsem si koupit talíře, příbory, skleničky, nekoupila jsem si nic, protože všechno bylo enormně drahý a vůbec jsem to nechápala, ty ceny v IKEA. Jako tam bylo 1600 za set jako příborovej. To mi přijde extrémně moc, ale tak I don't know, teďka už je to asi hodně špatný. No, každopádně. Koupila jsem si povlečení. Tady to černý, ono je teda asi takhle, ale já budu používat černý. Takže černý. Pak mám doma černý povlečení. A k tomu jsem si koupila tyhle ty horšticový povlečení na 2,5 vteřky, co tam mám. Takže si myslím, že to bude hezký. Já mám černý povlečení, černý ten a k tomu budu mít takhle žlutý poštářky, takže na to se mega těším. Pak jsem si konečně koupila tuhle věc, kterou jsem fakt strašně chtěla. Stála 39 korun, mám pocit takovej. A mega se na to těším. Úplně se těším, až mám první kávu, když nejsem kávopička. Ale i tak se na to těším. Pak jsem si koupila dózu. Zase jako prostě mám milion dóz, ale není žádná taková. A když vařím a pak to jídlo někam vezu, tak nemám z krabičky, takže prostě tak. A pak na závěr, vím, že toho není moc, jsem si koupila malou, divěk malinká zapíkací misku, protože mám velkou a jak jsem prostě sama a dělám věci jenom pro sebe to jídlo, tak je to úplně zbytečný, pak je tam taky celý rozpacaný a tak jsem si koupila jenom tohle. A prosím pěkně, že tento účet jsem zaplatila asi 1200. Takže si myslím, že ta IKEA už s tou cenou jde taky pěkně nahoru, no ale tak to nevadí, s tím se dalo nějak počítat. Ale jsem ráda za ty polštářky a kdybyste náhodou jako chtěli vidět, jak to vypadá ta postel, tak nesledujte na Instagramu, jo. A kdybyste chtěli jako mít nějakých emocionálních výlevů, tak mě taky sledujte na Instagramu, nebo na mém TikToku, oba dva vidíte tady. Ale ne, jenom tak na závěr videa bych chtěla říct, že pokud máš prostě na hovno období, já mám teda na hovno celý život, jsem zjistila, jsem tak jako vzpomínala. Tak máš jako fakt jako těžký období, kdy furt myslíš na to jednu věc, která tě ničí, tak zkus dělat jakoukoliv aktivitu, která tě od toho prostě odprostí. Ať jdeš s kamarádkou na kafe, do kina, jdeš do IKEA utratit peníze jako já, jdeš ke kadeřníkovi, jdeš si zabíjat, jdeš do fitka, zahraješ si hru nějakou novou, cokoliv. Jenom nedělej tu chybu jako já, že celý den ležíš v posteli a jenom se tím užíráš, protože s tím nic neuděláš, takže dělej věci a ono to pak časem přebolí, takže vlogísek to byl skvělý, podle mě já mám 50% toho, co jsem chtěla. Kdybyste chtěli víc takovýchhle vlogísku z mýho dne, určitě mi dejte vědět, já budu jenom ráda a zase se uvidíme, doufám, že to bude dřív než za měsíc, nebo prostě tak. Držte mi palečky, ať to zvládnu, jinak mám plánu jedno super videjko z Matějský poutě, takže držte palce, ať to vyjde. My se uvidíme u dalšího videjka, mějte se krásně, skladejte básně a čau.